Dobré odpoledne. Já vás vítám za redakci časopisu Pyžmo a za galerii Sam 83, která ten časopis vydává. Pod titulem toho časopisu je S láskou a nenávistí bráníme skutečné svobody. Chtěla bych poděkovat za všechny přispěvatelům, kteří nám přispívají bez nároku na honorář a odvádí skvělou práci. Ještě bych chtěla představit autorku toho časopisu, která stojí za jejím vznikem, to je Sam. A zároveň tady vítám Veroniku Slámovou a Darinu Alster, dvě performerky, které nové číslo časopisu pokřtí. A asi pěknou podívanou, nebo... No a kdo už nemůže lže? To vše pro trochu letní rozmazilosti. Za tohle číslo neručím, protože za sebe taky neručím. Zuřím a nemůžu toho nechat. Už to bylo poprvé a všechno poprvé skončilo. Setkání, oběti, polibek. Já už to moc rychle, máš to hnedka za sebou! Já už to moc rychle, máš to hnedka za sebou! Já už to moc rychle, máš to hnedka za sebou! Nezacházej do krajností, až přijdeš zpět od matky. Smažíme si řízek. Přijíme si k němu brambory. Přijíme si je, aby to bylo teplé jídlo. Kdybych to osmažila už teď a dala k tomu chleby, myslel by si, že pojedeme na výlet. Potom bych řekla, že nepojedeme. A ty by si skrýval zklamaně, ale to já nechci. Protože já tě prostě nechci zklamat. Monodemence začíná hoření. A rady směřující k pokoji, rázem melodie násilí, kterou uvolňuješ přičuráním.